Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože je středa, tak jsme na GeoGuessru a přiznám se, dneska jsem neměl náladu na žádnou složitou hru, na žádné velké přemýšlení, ale přesto jsem chtěl nahrávat. A tak jsem si řekl, co kdybych si zahrál, už po několikáté, mapu Česká republika známá místa, kterou jsem teda vytvořil já. Ale jak uvidíte sami, nemusíte se obávat, že bych díky tomu měl nějakou výhodu oproti vám ostatním. On už je to nějaký ten měsíc, co jsem tuhle mapu vytvořil a aktualizoval. Respektive aktualizoval jsem ji, jak vidíte, řekněme ve druhé polovině září naposled. A vytvořená je už skoro rok. Takže já už jsem spoustu těch lokalit zapomněl. Uvidíte sami, že rozhodně máte poměrně velkou šanci mě porazit. Tím už teda naznačuju, že všechny ty hry, co si zahrajeme, pravděpodobně budou 3 nebo 4, tak si dáme jako challenge. Bude to samozřejmě no move a hodina, minuta 30. A teda dneska blábolím, já jsem vám říkal, že jsem dneska neměl moc náladu na to přemýšlet a tady se to projevuje. Tak pojďme na to, skopíruju si odkaz. Odkaz si pochopitelně najdete v popisu videa, stačí na ně kliknout. Nepotřebujete placený GeoGuessr režim, stačí tam být pouze zaregistrovaný a můžete si zahrát stejné lokality se stejnými podmínkami proti mému skóre i proti skóre ostatních hráčů, kteří této možnosti využijí. Pojďme na to. Tak, to by mělo být Brno. A dokonce to píše. Stoková síť města Brna. Takže tohle by měl být Zelný trh, pokud se nepletu. Ten je u nádraží, tady. A my budeme tady asi. Kousíček. Ale jo. Jo, dobrý, 3 metry. Začali jsme dobře. A je trochu horší teď už. Chlum u Třeboně. Bílý koníček. Masarykovo náměstí. No. Městská policie, divadlo. To bude asi kino. Co tam bylo dál na těch cedulích. Domanín, České Budějovice. Divadlo. Teprve, kdyby to bylo La a Ila. Takže Tyla. Josefa Kajetána Tyla. Základní umělecká škola, ale nepřečtu kde. No, zbývá půl minuty. Třeboni, aha. No, tam byl ten chlum u Třeboně. A Masarykovo náměstí, to znamená, že jsme tady? Tady? Tady by měla být ta škola, tady je zlatnictví, tak to asi ne. Možná tady budeme. Jo, základní umělecká škola. Dobrý. Uf. Teda na poslední chvíli. 8 metrů odchylka, ale povedlo se to. Mimochodem takový tip, taková rada, já sice často doporučuji orientovat se podle kompasu tady na GeoGuessru, ale má to jednu důležitou výjimku. Ve fotosférách, které nejsou oficiální, nemůžete důvěřovat kompasu. To znamená, kompasu důvěřujte, když hrajete normálně GeoGuessr, oficiální pokrytí od Google, ale jakmile je to neoficiální fotosféra, tak může ten kompas odpovídat realitě, ale nemusí. Takže na to je potřeba pamatovat. Pojďme dál. To bude tábor. No jasně. Do tábora jsem jezdil několik let pracovně, takže tam to trošičku znám. Tak, a my bychom měli být tady, jestli se nepletu. Ja. Je to tam? Super. Není to most v písku?
Ten historický, nejstarší. No nic jiného mě nenapadá, takže moment, já k písku potřebuju tady. Kamenný most v písku. No, není to oficiální, takže kompasu důvěřovat moc nemůžu. Moc se nedá určit, kterým směrem ta řeka teče. Měly by tady být schůdky, to by mohlo být tohle. Byl jsem na opačné straně. No, ale aspoň jsem teda dokázal určit ten most. Dolní oblast Vítkovice. Ale teda kde přesně? To si nejsem jistý, když možná by se to mohlo podařit. Tak. Teď přichází ta pravá sranda. Dolní oblast Vítkovice, to je tady. Jsme tady náhodou. Tuhle kruhovou strukturu máme... Tady? U6? No, kousek vedle, ale započítal mi to na plný počet. Takže teda nebýt toho mostu v písku, kde jsem to píchnul na opačnou stranu, tak bych měl plný počet bodů, ale 24 990 není špatné skóre. Uznávám, lokality jsem dostal velmi dobré, jediné, co mi trošičku zavařilo závity, tak byla ta Třeboň, ale jinak docela v pohodě. Myslím, že můžeme si dát druhou hru rovnou, nemusíme na nic čekat. Tak. Jdeme na to. Není to Valašský Mezeříčí tohle? Hvězdárna, ta ve Valmezu je. U Černého Orla. No mě to připomíná Valmez teda. Můžu to zkusit. To by mělo být tady. A je tady ta pizzerie u Černého Orla. Tak jo. Dobrý. Bystřice nad Pernštejnem tohle. Ten kostel je takový typický. Jo. Tak. To je trošku méně známé město, ale já ho znám. Jednak teda kvůli tomu, že je na Vysočině, ale taky kvůli tomu, že jsme sem svého času pracovně jezdili poměrně často. Tak. Brněnská hvězdárna. Tak tam jsem poměrně často zase v současné době. Tak, hvězdárna Planetárium Brno. A my jsme tady na té cestičce, protože tady, jo, tady vede ten šup. Výborně. Tak to bylo dobrý. Tohle je Humpolec. Mám teda dost kliku na města na Vysočině. Protože nejdřív jsem dostal Bystřici nad Pernštejnem, teď Humpolec. Teď si mi to asi hra bude chtít vrátit. Tohle je hvězdárna v Teplicích. Tam jsem taky přednášel. A ta je někde... Tady někde. Ale kde? Hvězdárna Teplice. Já jsem parkoval tady a tohle to je na opačné straně, kde je taková vyhlídková terasa. Já vám ukážu, jaký tady mají nádherný rozhled. Opravdu na krásném místě postavená, modernizovaná. Takže já si myslím, že bychom měli být někde tady. Jo, 7 metrů. Dobrý. Takže 25 000 bodů. To se mi povedlo. Uznávám teda, měl jsem v téhle hře lokality, které mi sedly.
Bystřice nad Pernštejnem, Humpolec, Brněnská hvězdárna, Teplická hvězdárna, to Valašské Mezeříčí, tam jsem si asi jako u jediného nebyl jistý. Za jak dlouho jsem to vůbec stihl? No, 2:29, to je pěkný čas. My si to dáme ještě. Hele, já jsem se poskočil dokonce na druhé nejlepší místo, protože tady už máme všichni stejné skóre, tak se to řadí podle času. Vidíte, jak jsem dosáhl dokonce druhého nejlepšího výsledku. Tak a my si to dáme ještě jednou. A nebo možná pak ještě jednou, uvidíme. Skopírujeme. A jdeme na to. Oho, a začínají problémy. Nejsou to domažlice? Čirou náhodou? Aha, já. Tady to si pamatuju, že tady byli Lukáš s Májou a tohle komentovali. Jako 90. Mimochodem zdravím Lukáše s Májou. To znamená, že my jsme tady. Jo. No, Josefov, myslím. A ten je u Jaroměře. Znamená, že my jsme teď tady, myslím. Dobrý. Ten ráz toho města je naprosto nezaměnitelný. Dobrý, tak Techmania v Plzni. To je tady. Měl být u výjezdu zde. Jo, dobrý, tak teď jsem měl zase kliku docela. A už jsem chtěl říct, že se nenačítá mapa. No. Tyjo, mě táhne na Litomyšl, ale... No nic lepšího asi nevymyslím a tohle by mi sem i docela sedělo. Zámek Litomyšl. Že jsme byli třeba tady někde. Jo, 9 metrů, super. Padla kosa na kámen, socha Radegasta. No. Ty brď, Radhošť. Rožnov pod Radhoštěm. Teď bych potřeboval najít Radhošť. Rožnovský hrad, to ne. Socha Radegasta. Jo, super. Tak to se povedlo. 25 tisíc bodů po druhé. Zase, měl jsem docela kliku, ale trošku problémy mi nadělala Radhošť. Jak jsem na tom byl teď s časem? 2:15, to bylo myslím asi ještě rychlejší než ta minulá hra. Jo, rekord. Můj osobní teda, ne celkově, protože to, co tady zahrál David Burda, 1:05, klobouk dolů. Takže určitě si to dáme ještě minimálně jednou, protože 13-minutové video bych vám nenechal, to je moc krátké. Tak jo. No. A jsme doma. Až na to, že vůbec. Tohle 25 tisíc bodů nebude ani omylem. Tyjo, no tak tohle může být kde? Andělská hora, aha. Tak to musíme ke Karlovým varům. A to je tady. No, 46 metrů. 25 tisíc bodů to nebude. Ale já jsem rád, že jsem našel aspoň tuhle nápovědu. Není to Kroměříž? Tam jsou ty zahrady, ne?
Arcibiskupský zámek, Kroměříž, Podzámecká zahrada nebo tohle rotunda v Květné zahradě, to bude ono možná. Před námi máme, to vypadá jako rotunda. A je to dokonce oficiální, takže můžeme věřit kompasu. My se na ní díváme zhruba na sever, takže bychom byli někde tady. Jo, super, dobrý. Se povedlo. A tohle je... Jsou to Slavonice? To by mohly být Slavonice, já už jsem tam teda dost dlouho nebyl. Ale myslím si, že by to tvarem asi odpovídalo. Jo, dobrý. A jsme v Praze. Jsme na Staromáku. Takže to znamená, že my jsme... Někde tady? Co máme za sebou? Tady někde? Moment. Co? Já jsem jako lehce mimo teďka. Nejsem tak blbý, že bych si spletl Staromák a Václavák, že ne? Tohle není Václavák, ani omylem. Někdo? Kdo pak to udělal? Škoda, ochrana soukromí, tady nemáme jméno autora, ale tohle je teda hodně špatně zaměřená lokalita. Hodně špatně, o 1,1 km, ať tuhle fotosféru dělal kdokoliv. Tak tohle rozhodně, aha, Sergej Žoludev. Takže pan Žoludev, děkuju. Tohle opravdu nebyl Václavák a já samozřejmě... Padá to asi na mě, jakožto na autora mapy, ale nedokážu pochopit, jak jsem mohl při tvorbě mapy zadat takovouhle lokalitu. Jak je možné, že jsem si toho nevšiml? Jestli jsem byl unavený? Těžko říct. Ale tohle je teda mega fail. A tohle by měl být kostel v Mostě. Jo. Přestěhovaný. To znamená, že my na něj koukáme, je to oficiální, koukáme na něj směrem na jih, to znamená, že my budeme tady. Dobrý, 12 metrů. No, 24 889 bodů, ale teda upřímně řečeno, ten úlet v Praze, to se hned tak nevidí. No a dáme si to ještě jednou teda, no. Aby se neřeklo, tak skopíruju odkaz a jdeme, to už bude asi poslední hra, blížíme se k 20 minutám. No a zlatnictví Safír. Masarykovo náměstí. Půha. Já mám pocit, že už jsem tady někdy byl a ocitl jsem se tamhle. A tam ta nápověda byla. Hele, městský úřad, turistické informační centrum, no, to je hezký. Ještě kdybyste řekli možná, kde. Nemá? Není tohle Vyškov? Jenom podle té věže. Jo? Masarykovo náměstí. Husova. Víte podle čeho? Že ta věž mi přišla povědomá z... Z kde to sakra?
když jsem se tam objevil. Já nevím, kdy to video vyšlo, včera? Myslím, že jo. Dobrý, tak to jsem rád, že jsem si na to vzpomněl. Uf. Jo, už jsem si říkal, proč jsem se objevil zrovna u takovéhle chaloupky. Tohle je samozřejmě Adžijí duchové. Ten hrad je někde tady. Krakovec? Myslím, že jo. Krakovec, myslím. Někde tady, ale přesnou lokalitu. Asi nenajdu teda. Mám pocit, že je to někde tady. Zvíkovec, to ne. Královice, nebo že to bylo až tady? Nenajdu to. A nebylo to tak daleko. Tady je Krakovec. A hrad. Takže lokalitu jsem měl zhruba dobře, no, 13 kilometrů. Ale... asi se to dalo dát trošku líp, no. Pojďme dál. Tohle neznám. Tohle mi přijde povědomí. Tyjo, není to někde. Třeba jako Rychnov. Rychnov asi ne. Žamberk, ten ne. Nové město nad Metují, to taky asi ne. Ne, tady určitě nevede silnice první třídy po týhletý. Po tomhle náměstí. Já mám pocit, že jsem tady tudy už někdy jel, ale nedokážu si vzpomenout, kde to bylo. Mě přitáhne na ten Rychnov, ale tento... Když jsem tam jel do takového kopce. Klikatého. Bylo to Nový město nad Metují, akorát my jsme byli tady na tom zámku. Takže tady vedla fakt silnice první třídy přesto. Tohle byly možná ty serpentíny, co jsem tam projížděl, co jsem si pamatoval. No, lokalitu jsem zhruba tušil, 22 km od Chilka, no, velmi zhruba. To by měl být Hradec Králové, pokud se nepletu. Klicperova? Klicperova. Dobrý. To ve Veří? Nic jiného nenapadá, takže doufám, že to ve Veří bude. Veverská bytýška, hrad ve Veří. No. Hele, tady vede silnice. Budeme spíš tady? Tady je ten roh. Jo, dobrý, 13 metrů.
No, tak, nakonec nejhorší hra, 22 067 bodů, ale myslím si, že to nebyl žádný propadák. Každopádně, pokud jste dosáhli lepšího skóre než já, tak vám gratuluju. A samozřejmě, děkuju vám moc za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. A jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. I na to, které vyjde zítra. Tak se mějte hezky a zítra u dalšího videa. Zase ahoj.